Mše svatá je vyvrcholením každoroční pouti na Tanneberg. Letos ale měla jednu zvláštnost. Připomínáme se 300 let, kdy byl tenhle kostel na Tanneberku na svatý Anně založený. A když si to tak promítnu zpátky, tak jsem hrozně rád, že jsem se toho dožil, protože ten kostel byl zdevastovaný. O první záchranu kostela se pokoušel už před rokem 68 tehdejší farář. Opravila se střecha a už to vypadalo, že se sem poutě opět vrátí. Ale bohužel přišla normalizace a všechno bylo nový útrum a čekali to zase až teď na tu novou porevoluční dobu. A sami vidíte, co je tady lidí, každým rokem je to lepší a lepší a vždycky něco přibyde. A lidí se tu sešlo opravdu mnoho. Někteří sem vyrážejí každoročně. Já jsem odsaď blízko teda z kouta, no, tak se taky podívat, chodím sem každý rok. Tak. Je tady 300 leté výročí založení nebo postavení toho kostela, tak kvůli tomu. Do smrti nejdelší, by můj nejmilejší. Kromě poslechu pohodové muziky se tu návštěvníci dočetli i mnoho o historii kostela a že se toho za 300 let stalo opravdu mnoho. Kdysi to byla farnost, nejmenší v mocnářství. Tady byl farář, který jsem stejně dojížděl, kostelník, který byl zároveň kantor a hospodské, a to byla farnost. Celá akce je zařazena do programu Západočeské baroko, které je pod záštitou Plzeňského kraje. Současně je také součástí Česko-bavorských týdnů, které pořádají partnerské obce Gdyně, Všeruby a Ešklam. Velkou slávu tu také chystají na vánoční svátky. V závěru roku tady, když si připomínáme Vánoce, tak půlnoční bude jedna jediná, a to tady na tom Tanneberku. Kdo plánuje s předstihem, může si tedy udělat už jeden zápis na 24. prosince.